Tak, zdravím nosací, zdravím Karle, odpovídám teda na tvoji otázku ohledně předdýchávání, před výkonem, před během a věcí, které vlastně někde jsou popsány ve smyslu toho, že je dobré si udělat VHM nebo jak se vlastně připravit. Ono je to tak trošku jinak všechno, než vlastně se napíše v knížkách a v reálu se potom děje. Vysvětlím. VHM je výborná, co se týče nastavení adrenalinu, tedy výkonu. To znamená, já si zadýchám 3 kola, aktivizuju endokrinní soustavu, tam ji díky zadržím způsobí efekt fight or flight, já vypudím obrovské množství adrenalinu, adrenalin navýší fyzický výkon v rámci anaerobní činnosti, to znamená, jestliže budu dělat kliky a tak dále, tak samozřejmě prostě je tam velice rychlý spouštěč na kvalitu vlastně výkonu krátkodobou. Co je pruser velký vlastně u VHM je, že je to vysoce hypoxická a hypokapnická technika. To znamená, hypoxická znamená, že vlastně dojde k destrukci vlastně cesty kyslíku do tkání, proto ti vibrujou vlastně koncové části rukou a nohou, proto se ti motá v hlavě, protože máš toho kyslíku málo. Jo? Díky bor efektu vlastně dojde k tomu, že kyslík nedojde do tkání, je tam přetlak v krevním řečišti a díky zásaditosti té techniky, tedy alkalizaci, vlastně zůstane ten kyslík v krvi a tudíž se nedostane k dlouhodobému výkonu prostě do tkání. Jinými slovy, na výkony typu běhu, typu aerobní činnosti, prostě tady to jako nemá šanci jako mít velký prospěch. Jo, je to jenom účel, je to smysl, zase selský rozum, nic jiného. Co je dobré a co reálně pomáhá, je prostě po studiema podpořeno a funguje, je navýšení hematokritu. Když si vlastně vezmeš, co dělají cyklisti. Cyklisti si prostě měli to prusary Armstrong a další, kteří si píchli prostě EPO, erytropoietin, že ho dožili a přebuřili hematokrit na 51%, což fyziologicky není možné. Ale vlastně jejich cílem bylo, aby si navyšovali výkon díky navyšování množství hemoglobinu v krvi, který nese molekuly kyslíku. No a jelikož to prostě přehnali, protože chtěli mít výkony velké, no tak prostě jednoduše potom se na to přišlo. Fyziologicky je možné hematokrit dokryt jenom do 50%, to znamená, není to možné jít přes běžně, ale my máme nějakých 30% vlastně schopnosti nést tu molekulu kyslíku. Je jednoduchá, no ona není jednoduchá úplně ta technika, ale v rámci Oxygen Advantage vlastně metodiky existuje vlastně technika, která kontrahuje slezinu a v rámci kontrakce sleziny funguje vlastně potom příprava daleko lépe, protože slezina je naše databanka krve, má nějakých 200-300 ml krve v sobě hemoglobinu, který vlastně tou technikou dechovou postupně vpustí vlastně tu krev, dokryje ten hematokrit vlastně v tom krevním řečišti, obohatí tu krev, to znamená, je to velmi dobré i na chudokrevnost, na anémie, tetanie a tady ty vlastně věci. A ve své podstatě velice jednoduše vyřeší ten problém té přípravy, protože ty máš daleko bohatší hematokrit, v tom je více objemu hemoglobinu, ten může nést více molekul kyslíku a díky redukovanému dýchání a bor efektu ti ten kyslík vlastně jde do tkání tak, jak má, protože snížíš tlak v krvi, zvýšíš kyselost, zvýšíš teplotu a afinita, tedy přilnavost vlastně toho kyslíku na hemoglobinu se sníží a vklouzne daleko lépe do tkání. Proto vlastně ty naprosto geniálním způsobem potom progresuješ, funguješ u toho pohybu bez problémů, naprosto geniálním způsobem pracuješ trvale, to znamená vytrvale vlastně v tom běhu nemáš žádnou újmu na dechu a funguješ bez problémů. Proto je důležité vlastně si jen uvědomit, jak správně kontrahovat slezinu tak, aby mi před výkonem poskytla vlastně množství toho hemoglobinu, množství těch 200 až 300 ml, které vlastně v ní máme. A to už tady i ve videích dříve jsem vysvětloval, že se vlastně jedná o techniku MBT, tedy maximální dechová zádrž, kterou prostě jednoduše uděláš, necháš si tam 30 vteřin mezi tím pauzu a 5x to za sebou zopakuješ. Tímto způsobem kontrahuješ tu slezinu do maxima. Budu vysvětlovat návaznost vlastně i ty techniky potom, když tady budeme mít, protože se vyvinul i zájem o ty mikroskupiny. Budeme tady tyto techniky vlastně spojené s tím aktivním dýcháním, s tím funkčním dýcháním pro sportovce a změnu toho dechového vzorce probírat i hloub. Ale základ je tady toto, to znamená příprava na opravdu reálný stav
změny dechu a jeho kvality trvalé v pohybu je v kontrakci sleziny, navýšení vlastně množství krve v krevním řečišti, tím pádem daleko lepší schopnost nést molekulu kyslíku ve větším procentuálním podílu, co se týče hematokritu, a potom jeho daleko lepší využití díky redukovanému dýchání nosem u toho pohybu ve tkáních. Jo? Takže toto. To znamená VHM a doporučení je na anaerobní aktivitu okamžitě po té technice. Po 10 minutách je stejně kantare. Jo? Prostě tam tyto pufry, ty mechanizmy ti to najdou zpátky do acidobazické rovnováhy a máš po alkalickém dýchání. Jo? Už tam žádný vliv není a jediné, co je problém, že máš zvýšený tlak v krevním řečišti a nepropustí ti to kyslík dál, takže prostě je to jenom zase selský rozum. A nefunguje to tedy na věci, které jsou trvalejšího charakteru, jako je běh a tedy. Na tady toto je jednoduše, zase selským rozumem, prostě jednoduše vyřešená technika MBT, tedy technika, která ti kontrahuje slezinu, doplní ti hematokrit, dodá ti vlastně množství hemoglobinu tak, aby tam bylo množství toho kyslíku vyšší a při tom bor efektu vlastně ti ten kyslík došel tam, kam má. Jo, takže to je jenom k tomu. Doufám, že jsem ti odpověděl. Pokud budete mít i ostatní nějaké dotazy k tomu, tak samozřejmě bude možno. Budeme tady prostě rozvíjet nějaké ty mikroskupiny na dané témata. Vymýšlím vlastně celý ten systém, jak to bude fungovat, aby to nebylo zahlceno množstvím lidí, ale bylo to menší počet opravdu těch, kteří o dané téma mají zájem. Proto se to specifikuje vlastně do témata pro alergiky, astmatiky, témata pro sportovce, témata vlastně, které jsou opravdu z hlediska toho zájmu vyspecifikovány a dle potřeby těch dechových technik tak, aby prostě zasáhli opravdu člověka, kterému to reálně pomůže a kterému to reálně prospěje v životě. Takže to za mě. Nezapomeňte, že zdravé dýchání je základ. Mějte se krásný den přeju a doufám, Karle, že i ostatní, že jsem vám tady tímto nějakým způsobem pomohl v tom udělat pořádek, v čem může pomoct VHM a v čem rozhodně jako nepomůže oproti Oxygen Advantage, která prostě v trvalé hodnotě vlastně toho pohybu to řeší smysluplně selský a trvale 24/7.